Připrav se, pozor, jdi, pojď, jdi hop, jdi hop, lev, jdi. Dobře, jdi hop, dobře, jdi hop. Šikovná, pojď. Šikulka, pojď hop, dobře. Jdi, dobře, pašák. Jdi hop, dobře, hádí, dobře. Dobře, jdi, dobře, hop. Šikovná, jdi hop. Šikulka. Šikovná. Dobře, pojď. A lev jdeme. A pojď hop. Dobře, jdi hop. Dobře. Dobře, jdi hop. Dobře, pojď. A pojď. Dobře, pojď. Dobře. Jdi hop. A jdeme. Jdi hop. Dobře, pojď. Dobře. Pojď hop. Dobře. Dobře, jdi hop. Dobře. Pašák. Dobře. Pojď hop. Dobře. Jdeme. Pojď hop. A jdeme hop. A lev. A pojď. Dobře. Jdi hop. Pašák. Šikovná, pojď. Dobře. Pojď hop. Makej. Šikovná. Dobře, pojď hop. Pojď hop. Jdi hop. A pojď. A hop, jdeme hop. Dobře, pojď. Dobře, jdeme. Pašák. Jdeme.
Šikula, pojď. Dobře. Jdi hop. Jdi hop. Jdi hop. Pašák. Jedem. Dobře, pojď. Dobře, a jdi. A jdi hop. A jdi hop. Jdi. Jdi. Dobře. Pašák. Pašák. Jdi hop. Jdi hop. Dobře. Pašák. Jdu zleva. Jdu zleva. Jdi. Dobře, jdi. Pašák, jdi. Dobře. Hádi hop. Hádi. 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 Jdeme. Dobře. Dobře. Pašák. Dobře. To je ono. Jdi. Hádi hop. Jdi hop. Jdu zleva. Jdi. Dobře, jdi. Jdi. Jdi hop. Jdi hop. Jdi hop. Dobře. Pašák. Pašák, jdi. Dobře, pojď. Pojď. Šikula, pojď. Pojďme, hop. A hop jdeme. Jdi. Dobře. Dobře. Super, jdeme. Dobře. Pašáka, jdeme. Dobře, jdi. Pašák. Super, hop. Hop. Pašák. Tam jdeme. Jdeme hop. Hop. Pašák. Lev jdeme, lev. Dobře, jdi hop. Pašák. Hádi. Dobře, jdi. Hádi hop. Dobře, to je ono. Pojď. Pojď, to dáme, pojď. Super. Pojď hop. Dobře, hopi. To je ono. Pašák. Dobře jdeš. Pojď. Hop, jdeme. Super. Pojď. Pašák. Hopi. Hop. Moc dobře. Hop jdeme. Hop. Dobře. Pašák, pojď. Zaber, pojď. Šikula. Hádi hop. Pašák, pojď hop. Pašák, pojď. Dobře, hop. Hádi.
Hadi. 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 Hadi hop. Hadi hop. Hadi hop. Hadi. Dobře. Left. Left. Dobře, pojď. Dobře ty. Dobře. Dobře. Jo. Dobře. Dobře, Paša. Dobře. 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 Paša, to je ono. Výborně. Dobře. Výborně, Adi. Adi. Dobře, jdi domů. Jdi domů, pojď, hop. Hop, jdeme, jdi. Jdi hop. Jdi hop. Jdi hop. A domů, Adi. Adi, hop. Jdi hop, jdi hop, jdi hop. Super, jdi. Jdi. Stůj. Stůj. Tady. Tady. Závodníci Mlatenek ze startovními čísly 56 a 13 se připraví pro debutantce. Z těchto čísly se právě rozdávají v cíle Lervence. A je to tady, předávka proběhla v pořádku. A další závodník Vlastík je v cíli. Vlastík v cíli. Máme to číslo nevidím, ale závodník v černých teleskákách, černé tričko a modré přilbě, na právě dole, 21 na plus 1. Takže ho zabují, já teď pustím na dočáře a budu přidávat. Paní Jukole na kole, startovní číslo 60 tu máme. A na plus 1. Je Lervence, druhé části tohoto triatlonového závodu. Čas Aurikon, vypadá Aurikon, Světlunikon, čas na Viktora, předává Lucie Cítové.